Hello. Máme tady morno a dnes si dáme egyptský Muay Thai. Trénoval si je od 8, takže tu máme tak nějak 20 minut. Chytneme si první taxi a necháme si takzvaně přechytračit. Protože už vím, kolik to zhruba stojí, jo? Takže od suda do centra dva doláče, jo? Takže mu dám třeba bajsku tu jejich, protože Gojim je ještě možná 400 metrů vlastně za centrem, jo? Takže tak. Normálně bych mohl běžet, ale víš jak. Trenalos Muay Thai není úplně procházka trafikem. Je tak si. No nic, dáme stopping. Papák neví? Neví, kde je Gojim. Gojim Fitness. Pum, pum. Nevíš, kde? Nevíš? Gojim. You know? Gym? Nevíš? Gym, gym. Já ti ukážu. Okej, okej. Okay. Takže tam budeme takzvaný v cuku letu. No a jsem zvědavý, co mě, jo, borec, co mě čeká a co mě nemine. Po pravé straně můžeme vidět i legendární kráter. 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 Nice. Egypt nice. Nice, yes. Foto. Tady jsem včera běžel. A dnes jedu taxi. Takže pro vás to bude takový lůček, abyste viděli. Kdo tady co nebyl? Teoreticky. Nice, dneska bude vedro. Ty no, speak English? No, taky ne. To je jedno. Very good. Here you go. Tady jsme také jezdili s Meissnerosem, no jezdili možná dvakrát taxi. Byli jsme vlastně kupovat ten nátělní kos do Mešity. Jo, já myslím, že asi jenom jednou jsem ho vytáhl, člověče. Protože vytáhnu jíka Meissnerosa, jako to bylo... Minimálně zvláštní. Jo, a já pak jsem tady vlastně jezdil na půjčeném bicyklu. Takže já dám stopping, jsi fotogenický, stopping a za chvilku si dáme ještě ukážeme Mešitku si. Benzínkos, no a kolik stojí benzín, není to vidět, a tady již Mešitka. Jo a vlastně pak jdeme centrum, no a na konci doprava do kopce bude Gojim. Zlatý gym, Meissneros. Tak lidé chodí normálně, po silnici to jsou malé věci. Takže my jsme s Meissnerosem tady chodívali. Stále si mi to připomíná. Chápeš to? Spadl centrum. Jinak teda my wife a spol, můžeme zjistit a spol. Včera se rozdělili a žena koupila data, což 20 giga platila asi na ještě 350 korun. Jo a můžu říct teda, že na letišti nabízejí za 30 giga asi 10 euro, ale jestli tomu tak je, nebo není, jestli tam ty giga jsou, nebo nejsou. Tu máš červenou? Nevidím nic. Proč tady stojíš? Vole, ty máš trubku, kámo. Červená? Aha, jo, on to není vidět. To je zapráštěný, ty vole. Ty to vidíš? Ty vole, tak to tady nevidíš. To myslíš si, že je to vždycky červená, ale poznáš to asi, no, nevím, podle dopravy.
to byste možná mohli dovolit, že mu i tamhle tudy. To teď nevím, takže nevím, jestli se do toho začít. Motači? Motači? A tím už to necháme, tady dojet. To pár minut. No a zpátky v zemi si dám ještě běhos. Uvidím, jak budu rozsekanej. Máme to first, soukromku, která vlastně má stát 330 egyptský libry, nebo jak se to jmenuje. Takže... Ty jo, 350, 300, nevím kolik, 7 jde. A myslím si na jejich poměrně, jakože to je poměrně hodně vysoký cenost, ale... Prostě jediného, co jsem tady našel, nějakýho trenéra na Muay Thai. Jo, takže uvidíme, jak to bude. Jak se s ním domluvím, chtěl bych třeba ještě nějaký udělat třeba hodiny na pláži, což on vlastně má i v nabídce. Když s ním domluvíš na nějaký lapy, sparingy a tak dále. Necháme se překvapit. Takže město je poloprázdné, spíš prázdné. Všichni spí, což asi každý ví, jak to chodí v Egyptě. Tak ještě třeba můžu říct, žádný omezení tady nejsou, nic, že jo. Nemusíš tady nosit nic, což u nás teď narůstá, zase ten virusák, ale doufejme, že to nebude jako cca před rokem. Jo. A už budeme v centru. A pak doprava, kopec a Gold Gym. Gold Gym jsem ještě nebyl. Tam jsem podíval běhat, když jsme byli na poste Lapaša. Tady byla někde Lapaša, jo, tamhle. Tak jsem takový svůj okruh přes poušť. Tady. A Lapaša můžu říct, jakože nejsouvní, jakože fakt dobrý. Fakt dobrý. Jo, a vlastně tamhle ulice, to znamená, že k Lapaši platili dva doláče. Takže mu dám třeba pade, aby mi dal třeba mu šedé. Ať nežeru, to jsou malé věci. No ale minule po mě chtěl, ty nevím, jestli 4 láče. Ne, ještě jeď rovně, ještě kousek, jo, já ti řeknu. Ještě kousek. Ještě tam nahoru, tam kopec. Pum. Ne, ještě. Já ti řeknu. A ty nevíš Gold Gym? Že ty máš taky bicáky. Bicák. Pum, pum. Jo, máš bicáky a nevíš, kde je Gold Gym? Ty vole, ty chodíš do Gold Gymu. Tam jeď, nahoru. Vole, on neví, kde je Gold Gym. Ty ukážu, kde je Gold Gym. Ještě kousíček nahoru. Jo, jak je to možný, že neví, kde je Gold Gym? Jinak to je asi třípatrová budova. Bude to nařáchle. Ještě kousíček, ještě. One minute. Jo, už to tam bude. Jak to si to neznáš. Takže kolik nám tady trvá cesta? 7-8 minut. Tak, to jsem zvědavý, kolik bude chtít. Co na mě zkusí za atrakci. Kde pak máme Gold Gym? Tady a za tím barákem si myslím. Tady, ok, stop. Já jsem to přejel. Jestli stop. Tam je Gold Gym, víš? Dobrý, ok. How much těch Egyptian liber? How much? Egypt. Liber. Kolik? Egyptský libra. How much? No. Egyptský libra. Počkej, musím to najít, moment. Thank you, bye. Tak, dal jsem 5 za pade. Jo, to mám kilo. Wow, mobil. Bye. On to nebo zkusí, že jo? Takže tady máme halasový goutin. Tak, já jsem lidi Novakose a ty sleduj do Lospu. Na záchla budovost. Jak máme zase 8? Time, tip-top.
Momentos. Tak, very good, very nice, very nice. Ten tady ještě není. Very nice, ty jo. Super tady. Very nice. Ty jo. To proteiny, všechno tady máš. Ty jo. Super. Jo, je tady fakt jakoby na záchodu. Ty jo, kopačka. Martin Love. Tak už kamera, co nejde, než přijde? Moment. A je to tady. Toto je Walid, je to vlastně trainer MMA, Thai box, i MMA, all. Martin Love. Yes. Only a fitness no. Fitness? And fitness as well, yeah. Yes. Takže pokud budete v Hurgádě a půjdete do Gojimu, můžete na Instagram, můžeme Instagram, Instagram. Yeah. Ukážeme Instagram chlapáka. Jinak jsme se domluvili úplně raz, dva, tři, na pohodu. Takže Wallet. Takže se podívejte, pokud byste chtěli prostě tohoto trenéra, Go Gym Hurgáda, takže můžete napsat, samozřejmě my uděláme nějaké videos a pak si dáme třeba i sparring, jo, sparring. Yeah. Bude mi tak nos? Tak nos? No, vole, ponokli. Tak, perfektní, nemám ani hovno anglicky. Nicméně já si tady Money, to pak všechno máte na Instagramu, můžete se s Instagram domluvit, Money. Jinak dělá i training beach, yes, beach, jo, prostě všechno je na dohodě. Super. Can be training sometimes here, sometimes on the beach. Yes. Yeah, work on your fitness, work on your skill. It will be much better in like after a while. Yes. Yeah. You have to speak English good. Yeah. A little bit. Yeah. How much years old? How much? I'm 38. 38. Yeah, 38. 45. Almost. No. Very, very good formula. Yeah. Thank you. Tak, já jsem přemýšlel a ty zaruj dá las. Very nice. Very nice. Good. Ty jo. Fakt pěkný. Dobrý den. Jožiši. Jo, perfektní, ty jo. Nice. Parádní, normální, godin. Takže se převlíknu. Tam ještě to, výřivka. Jo. Steam. Yes. Sauna. Voda, to teda není výhledově. Perfektní, sauna. Good. Takže vlastně vy uvidíte i Go Gym, vlastně vnitřní prostory, všechno, když sem přijdete. No a my půjdeme za chvíli na to. Zaplaceno, vlastně stojí to teda 400. Je to asi v kompletosu tady se vším. Možná i ze vstupem do fitka. Nice girls! Bomba. Takže to tak stojí, jinak já se tomu s chlapákem domluvím na trenérovi soukromky, když to máš na pláži. Je to logicky, jen půlka si tady bere fitko, půlka pro chlapáka. Něco vlastně na způsob i u nás, stejný princip. Takže co tady? Máme si ještě fitko. Dnešní hodina bude taková spíš a tady máme Perfectos, tady jo, OK. Tak počkej, já si malinko jenom dělám. Yes. Já jsem viděl videa jsem viděl Instagram, this. Jo, jasně. Tak já tady ještě jenom, jo, one minute, jenom. Tyjo, sleduj to. Fuj, no Mike, bych si ještě zacvičil. A tak můžu říct, že jak cvičím v tom uvozovkách mém fitku za hotelem, tak to je prostě old school. Tady to je klasičně nařáchlý a tady to vlastně fitko vidíš, všude možně po světě, ale to Go Gym, to old school, to jako, to jen tak neuvidíš nikde, kámo. Jo, takže za 4 kila, což je na naše malinko přes 400, tady máš zimně, předpokládám, i teda vstup do fitka. Jo, ale fitko je nařáchlý, je to tady klimatizovaný, jo, vypadá to dobře, fakt, že dobře. Ale pokud jsi prostě old school a jsi vlastně někde v prostorách, kde je hotel King Chut, no tak prostě běž tam. Máš to za páďo, nebo vlastně ne, 45. Nic, takže zřejmě si půjdeme rozcvičit. Jo, je to nařáchlý. Trošku máme time 18. Měli jsme začít od 8, ale to jsou malé věci. Takže,
A my půjdeme na to, klasicky. Švihadelko švihej.cz od bráků, takže vyzkoušíme československá barva. Dáme se na pohodu. Rozkvičíme. Zazujeme. Pum, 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 pum. Tak. Já se rozkvičoval ti. A ty sleduj teraz. Pum. Tak, chlapák je vybaven. Má tady nějaký lapy. Jo, perfektní, perfekt. Paráda. A ještě tady máš něco, víš? Jo. Yes, yes. Třeba taky perfektní. No a my půjdeme klasicky. No, to. Tak a musíme pozdravit Filipka. Filipko, kež se. Filipek. Tak, viděli jste ze mě nějaký prostřih, ať to není vole půl hodiny, dáme si tě fyzičku. Very good, very good. Thank you. Very good. Se těším na další než training. Dáme na beach, yes? Yeah. Next training bude na beachi, já si dám ještě fyzu. Tak, ještě se podíváme teda na chlapáka, kdy tady se promítají ty, jo?
To seš ty? Jo. Vole, good. Very good. Kočandy. She's German. Yeah, German. Super, super. Nařáklý. Profesionál? Yeah. Jo, takže si dám ještě nějaký training. Já spíš asi poběžím na hotel. She is from France. France, yes. World champion in white hat. Yeah, yes, yes. Yeah, very good, very good. Yeah, ještě. She is from England. Super, super, ty vole. Yes, yes, very good. Ty, jak to je pecka tady normálně. Takže řekl bys třeba v Egyptě, že si nemůžeš zatrénovat a sleduj normálně. Ty vole. Yes, yes, yes. Very good. Ten to dělá lepší jak já. Better než já. Jo, super, super. Takže máte tady trošičku jako ukázku. Are you a fighter? Fighter? Yeah. Yeah, fighter. Fighter. I did many fights. Yeah. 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 How much fight? Maybe like 40, 50 something. Like yeah, this. Yeah. I didn't count actually. A Muay Thai or MMA? MMA, Muay Thai, kickboxing and boxing. Jo, šiš moria. Full, všechno. Ty jsi kompletní. Ty jo, tak to už jen asi po druhý. Takže ty jsi komplet. MMA komplet. Yeah, I did some MMA, few MMA fights. Oh, Muay Thai fights, kickboxing and boxing fights. Ah, light. Wait, I was in the middle division, so I was playing from like 80 kilos till 86 kilos, always in this division. Teď máš. Yeah, and I also did some kung fu. Kung fu? Jaja, on. Aha. Okay, tak já si vydám ještě nějakou fízu, sleduj ještě na nás. Tak, ono se nezdá, čověče, má to 15 kilo. Čeká, to mi jako u Carlose. Terminátora Vémoli. A si dám drink, se jdu dělat. Good job.
Time. Tak, myslím, že to bylo krásné, výživné. Thank you very much. You're most welcome. A next training bude in beach. See you in the beach. Yes, sledujte nás, sledujte nás. Tak, kdybyste viděli, jste tady tutorials, který se skládal. Bylo tam nějaké lapování, trošku mě učil nějaké nové techniky. A pak tam byla fíza. Nicméně zavtra si dáme training. Nice, pečanda. Ne s pečandou, ale na beachi. A to bude morning. 8.9, kdy tady mi chlapák mě ještě napíše, jaká to bude beach. Nicméně říkal, že najde takovou, abych tam trošičku mohl ručeti, protože již se tady stěžovali, co to tady je za blázna, co to tady je za psychopata. Halo, prosím vás, zavřete toho psychopata okamžitě do psychiatrické léčebny. Ano, chochloušek. Takže se těšte na zítra. Děkujeme, na shledanou a klasický Majsneros, comments. Škoda, že nejseš. Thank you, bye. Thank you. Very nice training. Very good. Tak, a my si chytneme nějakýho taxikos a ještě stihneme i, pokud půjde rychle, snídaníčku. Jo. Dáme si klasičen, bílkoviny, sacharidy. Jo, takže my pojedeme na druhou. Srnicos a srnus! Tak kámo, normálně zastavil takový to, nevím co to je, malý autobusíček. Takže uvidíme, kolik bude chtít peněz a jestli na vůbec dojedeme do vás. Ty vole, chápeš to? Chápeš to? Jedu autobusem, bus, bus. Very nice, very nice. Very nice. Koukaj tady na mě jak na blázna. Chápeš to? No tak, musím říct, že Egyptos mě baví, very nice. A my jedem do las. Tak a už jsme, bye, Lapaša, už jsme Lapaša, centrum, samozřejmě tento autobusíček zastavuje na každém rohu, ale to jsou malé věci, my si jedeme na pohodou, no stress, don't worry, be happy, tak chtěl 10 těch jejich, nicméně nejsem úplně tam, kde bych potřeboval, protože on jde středem, ale tady projdu, je tam pláže, nebo poušť a myslím si, že tam budu takzvaně co bydou. Nic, tak se ještě projdeme. Dolus! Tak tomu říkám na základ vodníko, ty vole. Normálně tam dát herce a jedem. Tak to je hardcore. Tak trošku se zorientujeme, kde jsme. A myslím si, že moře bude tímto směrem. Dá se. Tak, psychopat klasicky zabloudil, jako vždycky a všude. To jsou malé věci. Nicméně nevím, kde je moře.
To znamená, klasicky, podle pohádky Jeníček a Mařenka, půjdu se podívat ne na strom, ale na horu, kde je moře. Solidos. Jsme tyto zážitky jsou prostě nejvíc. Zabloudit v Egyptě, když se máš kousíček od hotelu, to je najsomní. Jdeme do nás. Takže pokud vidím správně, poušť, sleduj. No a zřejmě moře je asi přede mnou. Ježiš, tady je moře. Jo, takže přede mnou. Nic, tamhle vidím nějakou beach. Perfektos, takže buď chytrý, dívej se na pohádky a podle toho vlastně zjistíš, kde máš moře. Jdeme touto way a uvidíme, kde jsme. Sleduj dolos! Tak je možné, že i v tomto hospitu budeme se rozkávat. Jdeme se podívat, kde jsme. Tak, už to víme. Tímto směrem je Big Mešita a my musíme tuto my. Zřejmě se asi dám běhos, kolik to může být, dva km do hotelu. Ať si to vychutnáš, psychopaté. Tak to své, to je maximálně kilák, jo. Kde jsem teda vyšel. Nicméně jasný orientační bod, viděl jsem poušť. Jenom, že ty pouště jsou všude, jo. Každopádně pro vás takový poučení. Nesedej si do tohoto vozítka. Za prvé, když nevíš, kam jede. A za druhý, když si hraješ v mogulosáku, nedíváš se a najednou někde vystoupíš, jo? Ale, píplosové, toto jsou ty největší zážitky, které si budeš pamatovat až do konce tvého life. Nás. Co máš to jiný kratos? A my jsme, jaké jsou dneska plnosti. Dám si trošku bíč, samozřejmě budu jíst, regenerovat. Že mě odpolo kofitko, měl jsem jet rychlostní vlastně trenalos na plažost. A krátký starty 100 kol, 340 metrů. Kde je fitko? Hello. 11 November, you have time. Kolik je time? 11 November. November. Fayum Cairo, 100 kilometers. Já běžím. What? Ne, já neběžím. Fayum Cairo. Já běžím. Ty běžíš? Skyra běží. 78 years. Jo, bomba. Co je, vole, on běží Skyra, fitko. On běží Skyra. Co je, vole, profesionál. No, nevím. On běží Skyra. To tak to je masakr. Tak, co jsem říkal, rychlostní trenos, možná si dám teda fitko, těžké fitko, uvidíme. Nicméně já vám vždycky přinesu takový jako, že střípky z těch trenosů. Samozřejmě jsem lempl na techniku, ale prostě musí být aspoň silnej, fíza, samozřejmě blbej, to je jasný. Já jdu do hotelu. Do hotelu, mě to prodáváš. Takže prostě silnej. Ne. Ale blbej. Jo, prostě. Co k tomu dodat, ale... Majsnou, svidím tě. Takže to tady zřejmě, jo? A uvidíte další videosáky, jak jsem řekl. Je bingos, majsneros, come on! Ale majsneros, come on. Jsem chyzdí, takže jsem si takzvaně přemístil. Jogurt to jsme samozřejmě i vejce. Co jsi mi to udělal, ty vole? Sluně, nice. Ty, já ty tady potřebuji na pláž, ale good, very good, very good, very good. Tak, jdeme na pláž a ty sleduj vlastně další díl z comments. Všechny vás spasím, celý svět a i tebe.